Lukáši, velká gratulace. Co to pro vás znamená, že se ten titul slaví přímo tady v místě, kde jste zažil veškeré kroky fotbalovou kariérou? Je to nádhera. Hodně lidí mi to připomínalo před zápasem, že vlastně mám narozeniny, hrajeme v Hradišti a ještě můžeme tady slavit titul. Je to naprosto skvělé, protože vždycky jsem si to přál, zažít něco takového. Zažil jsem tady minulý rok pohár se Slováckem, teďka tady zažívám se Spartou ligu. Je to krásné prostě a myslím si, že si to všichni užijeme a myslím, že si to všichni tady okolo zaslouží, protože celý rok, i když to nebylo úplně růžové, tak všichni pracovali na 100%, všichni drželi spolu a tohle je ten výsledek toho všeho. Právě na to jsem se chtěl zeptat, když byste měl porovnat ten MOL Cup a titul, dá se to vůbec srovnávat? Tak dá se to, samozřejmě, já jsem tady strávil vlastně celou kariéru a vyhrál jsem tady s kamarádama, s kterýma jsem hrál strašně dlouhou dobu, jsem vyhrál pohár, což bylo nepředstavitelné pro takový klub jako Slovácko, že by vyhrál pohár a podíval se do Evropy. Kluci ještě v Evropě tuto sezónu zanechali skvělou stopu, hráli výborně a teďka vlastně tady ten titul a teď se těším na to, že si zahrajeme se Spartou nějakou evropskou část, nějakou skupinovou. Kdyby se čistě náhodou začal slavit titul přímo tady v Uherském Hradišti, doporučíte spoluhráčům nějaké podniky? Bavili jsme se o tom a myslím si, že pojedeme do Prahy a tam to oslavíme. Máme ještě v sobotu jeden zápas, který chceme vyhrát a nebude to nic, že si to už půjdeme jenom odehrát. Prostě chceme vyhrát, chceme tu ligu zakončit s maximálním počtem bodů, který teďka můžeme a myslím, že se nám i hodně uleví, protože asi šlo vidět, že poslední ty zápasy se na nás podepisuje nějaká ta nervozita, nějaká ta tíha okamžiku, že vlastně ten úspěch je už na dosah. Což si vážím tady všech lidí okolo, že vlastně pracovali na 100%, i když to úplně fotbalově nešlo, tak jsme to dotáhli a je to úžasný výsledek. Moc krát děkuju a ještě jednou gratuluju. Taky děkujem, mějte se.